Dobré odpoledne, dámy a pánové, dobré odpoledne, paní předsedkyně, páni kolegové, páni náměstci. Jsem rád, že se tady, přestože je odpoledne, setkáváme v takovém rozsahu. Škoda, že tu s námi ještě nejsou jistě velmi zaměstnaní páni zástupci vlády, ale doufejme, že se ty informace, které tady dnes si říkáme, k ním dostanou, byť v nějaké koncentrované formě. Bylo několikrát řečeno, že já budu mluvit o konkrétních výstupech toho, co technické vědy, technické školství v rámci krize podnikly, vytvořily. Budu a nebudu. O tom, co konkrétně, jaké produkty, jaké vývojové akce jsme podnikli, jako o velice fragmentovaném poli, velice bohaté zkušenosti, kterou jsme zažili, bych mohl mluvit dlouze. Ale to téma, které jsem si zvolil a které jsme taky konzultovali třeba s panem náměstkem Dolečkem, bylo vytvořit spíše určitý přehled toho globálně, co znamenalo pro technické vysoké školy tato krize, co znamenala vlastně ta jejich aktivita a to, co jsme prožili, dokázali pro další fungování v případě krizí, které nás budou čekat v budoucnu, nebo teď jsme jistě v takové první třetině té krize současné, která je jaksi spojena s tím zdravotním ohrožením. Proto bych chtěl popovídat v několika následujících minutách o něčem, což je tedy strategická důležitost technických věd, technických univerzit při řešení krizí v obecnější rovině. A podtitulem by mohlo být Změna role technických univerzit ve společnosti jako odraz současné krize. Podíváme se na blízkou minulost, na současnost i na budoucnost a na to, co vlastně můžeme očekávat, co můžeme vyvodit z toho, co jsme zažili pro budoucí řešení krizí. To, co jsme prožili, by se dalo shrnout do několika bodů, které bych chtěl uvést, protože nás uvedou vlastně do, jako data k tomu, co budeme chtít vyvodit do budoucnosti. Ono to tady již několikrát padlo, ale takový okamžik nečekané krize, jako byla tato, umožnil mnohé procesy, které by vlastně jinak vůbec nebyly možné nebo by probíhaly velmi pomalu. Chtěl bych, pokud jde o jednotlivosti toho, co jsme na vysokých technických školách nebo na školách vysokých, které vlastně mají technické disciplíny a přírodovědné obory a pomáhali v krizi, chtěl bych shrnout to vše, co jsme v posledním téměř půl roce viděli v médiích. Všestranná snaha okamžitě se zapojit, vyvinout prostředky, které nám mohly jako společnosti pomoci. Od materiálů účinných roušek přes respirátory několika mnoha verzích vyráběné na různých univerzitách, přes ochranné štíty, které také byly zmíněny, plicní ventilátory. Řada univerzit produkovala dezinfekční prostředky, které byly v jistých fázích té kampaně velmi zásadním prostředkem, až po aplikace umělé inteligence, které vlastně umožnily zvýšení bezpečnosti uživatelů, případně zavedení chytré karantény. To, co mi připadá velice, velice důležité, je to, že vlastně v průběhu té krize nastala intenzivní a rychlá kooperace jednak skupin univerzit mezi sebou, protože ne vždy se takové vazby ustanovují lehce a rychle, jednak také velmi neformální a intenzivní spolupráce univerzit s firmami, které, také to již bylo řečeno, ale je to potřeba podtrhnout, se společně s univerzitami a dalšími institucemi a akademií věd na počátku krize samoorganizovali a začali vytvářet reakci celého systému a to tak rychle, jak jim to bylo možné a bylo to možné opravdu velice rychle. Je to několikrát
potřeba podtrhnout, že tato samoorganizace v naší společnosti nastala, protože mi to připadá jako velice důležitý a pozitivní aspekt toho, co jsme zažili. Ten bleskový vývoj ideí, které někde na univerzitách jsou součástí akademického výzkumu, materiálů, zařízení, ale najednou byly potřeba v krizi, najednou bylo potřeba je převést do produktů nebo do inovací. Ten byl rovněž něčím, co bychom si měli zapamatovat a pracovat s tím i do budoucna. Dostaneme se k tomu jistě v jednom z těch bodů, které je potřeba si do budoucna zapamatovat. Co bylo rovněž v počátku krize velmi důležité, byla existence rychlého financování, které v tu chvíli leželo buď na zdrojích, které investovaly samotné univerzity, případně firmy, případně i veřejnost, která provedla řadu sbírek, které měly podporovat tuto ochranou aktivitu. A tyto peníze byly k dispozici téměř okamžitě. Na rychlé peníze, které umožnily tak rychlou reakci, posléze navázal stát svými programy, které ovšem mají svoje zpoždění už svojí konstrukcí, vytvářením a i tím, že se většinou opírají o nějaký soutěžní princip. Takže to, aby existoval rychlý zdroj pro financování, je nesmírně důležité i pro další případné výskyty krizí, které můžeme se s nimi setkat. Celá výzkumná struktura vlastně znalostí technických přírodních věd, které tady kolem nás jsou v akademii, v kapacitách vysokých škol, je, nebo v tu chvíli, kdy bylo třeba z ní čerpat, byla k dispozici a vlastně v každé z krizí je k dispozici. Proto říkám celá, nejenom nějaká specifická část týkající se něčeho předvídatelného, to je velmi prosté. My nemůžeme očekávat do budoucna, jaký přesný dílek znalostí budeme potřebovat tomu, abychom dokázali zareagovat. Myslím si, že krásným příkladem toho, že ze zcela nečekaného úhlu přišlo něco, co pomohlo ohromným způsobem, je třeba práce pana doktora Ždímala z Ústavu chemických procesů, který s námi spolupracoval právě několik univerzit a Ústav akademie věd, který se specializuje na nanoaerosoly. Řadu let tematika, která byla jaksi okrajová, která byla opomíjená grantově, ale přitom tenhle ten kousek zachránil nejenom řadu životů tady u nás, ale tím, že se to dostalo do světa jako informace o růžkách, kterou podložil vlastně vědeckým základem, zachránil tisíce a tisíce životů. Nikdy nemůžeme vědět, který kousek základního výzkumu nebo aplikovaného výzkumu nám pomůže v budoucnosti. Proto je potřeba tuto základnu vzdělávací výzkumnou vlastně podporovat harmonicky jako celek. Kdybych měl uvést další příklad něčeho, co dlouhodobě bylo v akademických šuplících a dlouhodobě se vyvíjelo, tak je to třeba příklad pana profesora Roubíka a 25-leté historie vývoje speciálních nepříliš používaných, ale specializovaných plicních ventilačních metod šetrných, které se právě u tohoto onemocnění velmi, velmi dali využít a projevily se i v tom, že se dal tak bleskově vyvinout plicní ventilátor, který vznikl. Takových příkladů je samozřejmě celá řada, ale jenom bych chtěl dokumentovat, že tímto způsobem vlastně musíme dávat pozor, abychom měli tu základnu našich znalostí stále updateovanou, vyvíjející se, pokud možno v co nejvíce směrech, jak paní předsedkyně řekla, akademie zabírá všechny sektory vysoké školy, když se poskládají, tak v podstatě také. Takže v tomhle tom se vždycky budeme doplňovat. A to je v podstatě to, co jsme zažili.
Nyní stojíme v bodě, kdy epidemie, alespoň zdánlivě v našich krajích, byla utlumena. Zdá se být pod kontrolou, je tady řada odborníků, kteří nepochybně vědí, jak křehká rovnováha toto může býti. A asi díky tomu, že tady máme léto, imunita lidí je o něco silnější, projevy nejsou tak intenzivní. Nicméně ve světě je situace daleko horší a i taková jednoduchá věc jako nošení rouček v celé společnosti. Něco, co u nás se podařilo poměrně rychle prosadit i vyargumentovat. Ve světě to byla velká bitva, kterou jsme tedy museli vést i z WHO, protože tahle idea opravdu vznikla tady u nás v Čechách a šířili jsme ji do světa a šíříme ji do světa. Než po několika měsících WHO uzná, že je to v pořádku, že to opravdu pomáhá. Také tam byly publikace, které to ukázaly už před řadou týdnů, ale bohužel už ten prostý fakt, že někde se to nedoporučuje, zase stojí životy. Reakce může být někdy nepochopitelně pomalá, ale já bych chtěl jenom říct, že tohle to je idea, která pochází z Česka. Jako jestli si chceme říci, k čím jsme přispěli k tomu, co se odehrává ve světě, tak tahle ta reakce pochází z COVID Čechy a z Čech. No, teď si chceme všichni odpočinout od těch detailních úvah, nebo tak veřejnost, samozřejmě odborníci ne, ty nemohou, ale veřejnost si jistě chce odpočinout od všeho toho, co jsme zažili pod maskou roušek, co jsme zažili díky tomu, že jsme se nemohli setkávat, ale otázkou je, co nás čeká. Určitě nás čeká další kolo této hry, která vlastně v této chvíli se hraje s virem, který je, jak říkal Honza Konvalinka, velice krásný a chytrý, jestli se dobře nepletu, ale já si myslím, že ten virus je jenom jednou z věcí, která nás bude trápit. Myslím, že ty dopady ekonomické, psychologické, sociální, dopady na objevující se chudobu lidí v případě krize, nedostatky prostředků v některých místech světa, nedostatky potravin, tohle budou daleko větší dopady, než které vlastně přináší samo onemocnění. No a pro nás jako univerzity, pokud se na to teď podívám systémově, to bude pro nás znamenat zase hledání nových řešení, jak tedy pomoci lidem, jak pomoci ekonomice, jak také zkvalitnit práci s daty, protože tak alespoň jak to vnímám já, ten problém exploze dat týkajících se epidemie, týkajících se různých hypotéz, korelací o tom, co se v rámci tohoto procesu odehrává, je veliká a abychom nebyli zmatení, abychom nebyli vedeni falešnými korelacemi někam, kam to je špatně. Tohle to je velmi složitá datová úloha a určitě univerzity jsou ta místa, která by mohla s řešeními v tomto směru také pomáhat. Takže z platformy Technik by měla a musí vzejít nejenom další vlna nápadů a dotažení těch existujících řešení, která už jsou vlastně v běhu nebo v plánu, ale to všechno, co je v potenciálu technických oborů, technických univerzit, by se mělo zaintegrovat do krizových plánů státu, které vlastně v poučení z toho, co se odehrálo v posledním období, se měly updateovat a vlastně být připraveny využívat strukturu, která je tady k dispozici a využívat ji rychle podle nějakých předem připravených pravidel. To se netýká samozřejmě jenom krizí zdravotních, jako je tato, ale jakýchkoliv dalších přírodních katastrof nebo krizí informačních týkajících se cyber safety, security nebo útoků datových, které rovněž nás mohou velmi lehce postihnout a tak dále.
V tomto ohledu rozhodně bych chtěl potvrdit to, co tady již několikrát padlo, že pro mě a kolegy rektory jsou univerzity bezesporu páteří nebo součástí páteře strategické složky pro systém řízení krizí, tedy kritické infrastruktury státu. A to, co rozhodně potvrdila ta uplynulá doba, je, že ta autonomní a velmi rychlá reakce kvalifikovaných odborníků vlastně pomohla tomu, že jsme se velmi rychle dokázali vzchopit, postavit podmínky, které nám umožnily čelit té krizi. A toto, myslím, že můžeme zobecnit i pro ty další možné krize, které nás čekají. Jakým způsobem se proměnila nebo proměňuje role technických univerzit ve společnosti? Myslím si, že ve světle těch posledních měsíců je zřejmé, že výzkumné znalosti jsou strategickou surovinou. V případě potřeby stačí sáhnout, využít toho, co víme a umíme, ale musíme to rozvíjet, musíme ty znalosti a schopnosti mít a musíme je mít připravené pro řešení problému, který může nastat. Myslím si také, že už nebude, doufám, zaznívat, že financování vysokých škol je černou dírou. Široké znalosti je potřeba akumulovat a schraňovat a právě vysoké školy a samozřejmě také Akademie věd jsou těmi místy, kde k tomuto procesu dochází. A nesmíme zapomenout ani na okrajové oblasti výzkumu, tak jak jsem říkal v těch příkladech před nějakou chvilkou. Financování výzkumu a hromadění znalostí je velmi podobné v informační rovině tomu, jako když pro armádu hromadíme munici. Bez toho, abychom nakupovali munici, nebudeme mít armádu, která je schopná ji využít. Stejně tak bez toho, abychom investovali do rozvoje znalostní základny a našich schopností technologických, tak nebudeme v případě krize, kdy najednou se namalují hranice, které se nedají překročit, my si to nemůžeme koupit ze zahraničí, nebudeme schopni reakce. Takže v tom je další potržení té strategické úlohy univerzit a samozřejmě i akademických institucí dalších, které, myslím, jsou srovnatelné v současném informačním světě se strategickou důležitostí ozbrojené složky. Myslím, že se také proměnilo chápání třetí role univerzit, alespoň tak, jak z hlediska nás rektorů, to vidíme. My bychom chtěli být součástí strategického systému, který bude schopen pomoci ochránit stát v budoucích krizích. A chceme se podílet i na vytvoření systému, který vlastně státu toto bude umožňovat. Je toho těch krizových plánů právě využívajíce těch zkušeností, které jsme teď nabyli. Protože to, co vlastně vzniklo, já tady víceméně mluvím o univerzitách, ale oni vznikli vlastně konzorcia spolupracujících firem s univerzitami, univerzit mezi sebou. My máme teď velmi dobře propojenou základnu iniciativních a důvěřujících si partnerů, kteří mohou velmi dynamicky reagovat. Takže tohle bychom chtěli nějakým způsobem přetransformovat do něčeho, co by stát mohl systematicky využívat. Ta práce pod tlakem okolností, kterou jsme zažili a která připomíná třeba podmínky, které zažívá dlouhodobě Izrael, ukázala podobnosti v tom, jak se zjednodušuje práce. Zefektivnit méně administrativy, neformální řešení, které funguje přímo k cíli. To fungovalo v té krizi dobře a já bych byl rád, kdyby taková řešení zůstala funkční i nadále.
aby se nám nějakým jojo efektem nevrátili faktory, které jaksi administrativně, byrokraticky brzdí práci, brzdí spolupráci. Ono to není jednoduché, protože se to opírá o zákonný systém, to všichni víme, ale měli bychom mít na mysli, že tohle je to, co nás brzdí, jako přeregulování, přebyrokratizování, zpomalení podpory, grantové systémy, které v tomto duchu jsou jakoby konzervativní a pomalu fungující. A v neposlední řadě si myslím, že také narostl podíl firem, které vnímají součinnost s univerzitou jako pozitivní věc. Já, když jsem před lety býval prorektorem, tak jsme dělali s Německou obchodní komorou průzkumy týkající se procent vnímání univerzity jako vhodného partnera mezi firmami a to procento bývalo žalostně nízké. Takže to je dobře, to je jeden z pozitivních faktorů, které myslím teďka nastaly, že firmy vidí, že spolupráce s univerzitou je pozitivní věc, stejně tak s akademií věd a myslím si, že tohle pomůže i tomu, že se z nás stane ta Startup Nation tak, jak bychom všichni chtěli. Co si tedy odnes do budoucnosti nebo nějaká poučení, která bychom mohli vyvodit pro budoucnost? Já jsem si tady sepsal 10 bodů, které, myslím, by mohly charakterizovat můj současný pocit v tomto směru. A tak bych se s vámi o nich chtěl podělit. Tedy za prvé, univerzity jsou znalostní a kompetenční základnou nutnou pro hledání řešení krizí. Za druhé, univerzity a zejména ty, které rozvíjí technické a přírodní obory, jsou přirozeným místem pro vytvoření technických řešení a produktů v alianci s průmyslem. A toto je třeba podporovat. Za třetí, je třeba financovat vysoké školy se stejnou důležitostí jako obranné složky. Znalosti jsou munice, jak jsme si říkali. Za čtvrté, k bleskovému řešení potenciálních krizí je třeba mít připravený plán integrace kapacit a znalostí univerzit do krizového plánu státu. Za páté, je třeba mít připravené strategické kapacity technologií potřebných pro předvídatelné krize. Mohou být samozřejmě nějaké nepředvídatelné krize, ale bylo by dobré udělat si průzkum mentální toho, co by nás mohlo čekat a připravit si na to kapacity. Za šesté je třeba mít aktuální informace o možnostech firm a vysokých škol, aby byl možný rychlý matching, propojení tam, kde ta síť zatím třeba není napojená, tak abychom v případě další potřeby byli schopni rychlé reakce. Pro rychlou reakci je třeba mít rychlé finanční zdroje. Nevím, jak to zařídit z úrovně státu a naší legislativy, ale funkčně je vidět, že je potřeba mít rychlé finance, které se dají uvolnit velmi rychle. Vím, že v jiných zemích to uvolnění financí proběhlo řádově rychleji, než to umožňoval náš systém. Ale samozřejmě teď to podržely firmy, podržely to univerzity, podržela to veřejnost, ale to není systémové řešení. Asi by bylo vhodné najít nějaké další možnosti. Pro efektivní reakci a inovační činnost, před chvilkou jsme si posteskli na byrokratizaci, určitě je třeba potřeba minimalizovat byrokratické postupy. Za deváté, vklad financí do vysokých škol akumuluje intelektuální kapitál, zvětšuje strategické možnosti státu v případě krize, kdy je odkázán na vlastní zdroje. Takže kdybychom na toto budoucnu pamatovali, tak myslím, že by to bylo velmi důležité pro celou výzkumnou, pro pochopení toho, co výzkumná vlastně aktivita znamená. A za desáté, každá znalost a schopnost se může potenciálně využít. Nikdy nevíme, co nás čeká příště. Kdo z nás by odhadl na Silvestra nebo 1.1. letošního roku, co se odehraje během půl roku. Nesmíme dát na zkratkovitké představy, které poznání je důležitější pro společnost či průmysl. Poznání je důležité jako celek a tak ho také musíme rozvíjet,
harmonicky a udržovat, abychom mohli na krize reagovat. A tohle je, myslím, místo, kde bych asi ukončil svou prezentaci a poděkoval za pozornost.